Že papír snese úplně cokoliv, jsme se mohli přesvědčit nespočtněkrát. Do politické kampaně už byly zapleteny jinak nezávislé hlučínské noviny. S městem zamořených billboardů a banerů jde lidem hlava kolem. A přitom všichni tvrdí, že chtějí krásné a útulné město. Zlost některých politiků však dosáhla takové úrovně, že začaly vydávat letáčky pomluvající volební programy ostatních stran a nebali se jmenovat. No, jenže to bychom nebyli my, abychom to nechali být a nezastali se těch, kteří se neumí bránit. A tak jsme se rozhodli reagovat. Zajímá vás jak? Vymysleli jsme, navrhli a roznesli do schránek 20 speciálních letáčků s naprosto nesmyslným obsahem těm, kteří mají Hlučín ve svém srdci. Reakce na sebe nenechali dlouho čekat a tu blbost díky nim zbaštilo skoro celé město. Celkem smutný doklad toho, kolik zla a nenávisti se v lidech objeví z důvodu boje o své místo. Oh.